Pěkný den, vítejte při sledování televize V1. Je tady další srpnový expres Pardubického kraje a v něm se podíváme na plány, které mají podpořit místní zemědělce na život v neziskovém sektoru a čeká nás i zastavení v Poličce. I když ještě škola nezačala, máme pro vás hned z kraje jedno lehce školní téma. Zástupci Pardubického kraje totiž představili své aktivity, které by mohly pomoci zkvalitnit praktickou výuku na zemědělských školách. Pardubickému kraji se dlouhodobě i za pomoci evropských fondů daří zvelebovat střední zemědělské školy. Například ta Lanškrounská je jakýmsi vzorem pro tento druh školství. Do výuky se totiž snaží zapojovat i podniky. Snažíme se, aby zemědělské podniky, ať soukromého nebo právnických osob, spolupracovali se školami zemědělského charakteru a snažíme se také nalákat mladou generaci do těchto škol. A to je naším úkolem. Pořádáme technohnátky, dny otevřených dveří a myslím si, že ve spolupráci s těmi zemědělci se nám to docela i daří. V současné době je totiž v řadě zemědělských podniků výrazný generační problém. Na to mimo jiné ukazuje i spousta statistik. Díky zajímavým stipendiím by ale mohli žáci středních zemědělských škol projevit zájem i o práci na těchto místech. Snaží se podchytit třeba ty lidi na určitou vědeckou dráhu, protože tam je spousta oblastí, které se nechají vědecky zkoumat a tak dále. Takže to jsou lákadla pro tu naši mladou generaci. Kraj se mimo jiné snaží malým obcím navracet jejich obchodní obslužnost, kterou za poslední roky ztratili. Zkušeností totiž je, že se tyto obce stávají zajímavější pro mladé rodiny. Zajímavým projektem je propojení péče o handicapované lidi v Neratově s plicní léčebnou v Žamberku. Byli jsme se podívat, jak tenhle projekt funguje. V odborném léčebném ústavu Albertinum v Žamberku nakupují pacientům handicapovaní zaměstnanci sdružení Neratov. Nákup jim následně nosí na pokoj. Zní to zajímavě, vidíte. A to je ale jen malé pole působnosti tohoto sdružení. Sdružení, které zaměstnává nezaměstnatelné. V současné době mají pod svými křídly 230 lidí, z toho 180 je postižených. Jedna z našich výhod, kromě toho individuálního přístupu, je třeba pracovní doba, která se pohybuje u těch lidí mezi 4 a 6 hodinama. Sdružení působí v několika odvětvích. Handicapovaní tak mohou dělat práci, na kterou se hodí nejvíce. Nejnovějším stanovištěm je montážní dílna v Králíkách. Ta zaměstnala dalších 43 lidí. Máme tady mentálně postižený, fyzicky postižený, duševně postižený. Tak baví, no. Baví mi to velice pěkně, no. Je to fajn práce. Jo, jsem rád za tu práci, že máme a spokojenost, no. Handicapovaní se mohou realizovat i na poli zahradnictví. To najdete přímo v Neratově. Turisté si zde rádi nakupují bylinky nebo čerstvou zeleninu. Nejčastěji přepichuju, jako pikiruju a přesazuju. Co ale ocení spíše pánové, je vlastní pivovar. Ten vyrábí pivo Prorok. I na jeho výrobě se podílejí handicapovaní lidé. Chuťově se pivo přibližuje tomu plzeňskému a jde opravdu na dračku. Co nám uzraje, tak během týdne prodáme a nestíháme vlastně teďka z důvodu kapacity vařit dostatek piva pro konzumenty. Sdružení provozuje také speciální školu, o kterou je velký zájem. Tu plánuje do budoucna ještě rozšířit. Michaela Valuchová, televize V1. Město Polička se rozhodlo rozšiřovat své sociální služby. Jedním z kroků v tomto směru bylo otevření prostor nového chráněného bydlení. To už je teď v plném provozu. Napříč celou republikou se rok od roku zlepšují nejrůznější sociální služby. Stejně je tomu i v Poličce. Vzniklo zde totiž chráněné bydlení. To vlastně tak, že ti lidé si sami vlastně vedou svoji domácnost, takže si plánují svoje věci, svoje záležitosti podle jejich potřeb. Je to jako domácnost, společná domácnost, mají tam společné prostory, krásný obývák, mají svoje pokoje, svoje veškeré zázemí, které potřebují úplně stejně jako v každém rodinném domě. Chráněné bydlení využívají lidé s určitým druhem handicapu. Proto jsou zde k dispozici i sociální pracovníci, kteří jsou nápomocni například při běžných denních činnostech, jako jsou nákupy nebo pochůzky po úřadech. Celý vedení domácnosti my jim pouze jsme podporou.
Takže vařej si, to jste viděli, tu limonádu, takže ti jako vaří si její celý oběd. Snídaní, večeři se nachystají opravdu všichni komplet sami. Klienti ve všední dny tráví svůj čas ve chráněných dílnách. S vydělanými penězi, které za práce dostanou, pak sami hospodaří a nakupují různé věci do společné domácnosti. I přesto, že je kapacita chráněného bydlení v Poličce omezená a více klientů už nelze přijmout, je do budoucna v plánu i její další rozšíření. Gabriela Mlinka, televize V1. A to byla tečka dnešního Expresu. Jsem rád, že nám zachováváte přízeň. Opatrujte se.